Chtěla bych všechny pozvat na naše listopadové akce. Během listopadu je v archivu ještě k vidění výstava Střední Čechy za stavovského povstání. K této výstavě se koná ve středu 14. listopadu od 17:30 přednáška Přibík Jeníšek z Újezda, co nás ve škole neučili. A hlavní akcí potom je 21. listopadu ve středu slavnostní uvedení nového čísla sborníku Podbrdsko a knihy Pomníky a památníky světových válek na Příbramsku autorů Josefa Welfla a Václava Trantiny. V letošním sborníku Podbrdsko je několik článků, které se týkají právě uplynulých oslav z tého výročí založení Československé republiky a potom také článek, který shrnuje pobyty Tomáše Garrigua Masaryka na Příbramsku. Kromě toho tam jsou samozřejmě další články z regionální historie. A ke knížce Pomníky a památníky světových válek na Příbramsku bych chtěla říct, že je to opravdu krásná publikace, která obsahuje výpis, soupis všech pomníků a památníků obětem obou světových válek. Je to práce, na které strávili její autoři mnoho let a na její uvedení přislíbil svou účast také armádní generál Šedivý. Tato akce se tedy bude konat 21. listopadu. Je to středa od 17:30 v budově Státního okresního archivu a všechny srdečně zvu. Dobrý den, zdravíme vás po delší době tady od nás z kovárny, z naší zasedačky. Chtěli bychom vás informovat a pozvat a říct, co se tady u nás teď do konce roku ještě bude dít. Připravujeme setkání na ledě, chystáme kovárenský hokej, který už se uskutečnil i minulý rok, takže pokud máte brusle, možná i výzbroj, nebo si někde počíte, puk a hokejky budeme mít, tak 13. listopadu od 9 večer, anebo klidně přijďte fandit v Příbramské hokejové hale. Minule se nás sešlo nějakých 20, takže pokud budete chtít, tak se určitě ozvěte na telefon, e-mail, na Facebook, víme, že přijdete a zastavte se na hokej. O 3 dny déle bude kovárna slavit svoje 3. narozeniny a to v hudebním klubu za 512. Jsme tady 3 roky, 3 roky se snažíme dělat nějaký kulturní sportovní akce, takže bychom rádi tímto udělali takový malý shrnutí setkání kamarádů, přátel, ale i lidí třeba, kteří neví, co kovárna je. Takže přijďte na pivko, bude tam nějaký drobný občerstvení, připravím i nějaký kvíz, chtěli bychom poděkovat lidem, kteří nám za ty 3 roky pomohli. Takže 16. 11. na Březových horách, klub za 512. Další povedenou akci, která už má 3. opakování a kterou teda my nepořádáme, ale pomáháme spolu pořádat, jsou Hvězdy nad Příbramí. Je to pozorování hvězd, je to určeno pro děti i pro dospělé, koná se to tady na Příbramských Koskách. Opět info byste měli najít na našich facebookových stránkách, pokud by vás to zaujalo, Facebook nemáte, tak můžete klidně zavolat na naše telefonní čísla, my vám povíme detaily. Možná jste si i na začátku všimli toho mýho vtipného kníra, kterým mi nesluší hodně a to ten máme kvůli tomu ne, že bychom chtěli nějak jako být zajímavý, ale kvůli tomu, že držíme Movembra, což je taková celosvětová kampaň na podporu a osvětu rakoviny varlat u mužů. Takže pokud vás to zajímá, tak se uvidíte na movember.cz. To je z kovárny asi všechno a my bychom chtěli takhle i v závěrem vlastně na konci roku poděkovat všem lidem, kteří nás podporují, všem lidem, kteří do kovárny chodí, samozřejmě všem členům, že s námi mají trpělivost a zveme vás na nějaké naše akce nebo do kovárny a mějte se dobře a buďte v pohodě. Zdraví kovárna. Od pondělí 5. listopadu má Příbram zvolené nové vedení. Hnutí ANO ovládlo všechny uvolněné, tedy placené funkce ve vedení města. Pojďte se podívat společně s námi, jak to tam vypadalo. Ustavující zastupitelstvo zahájil úvodním slovem starosta města. Pak už přišel na řadu první bod, takzvaný slib zastupitelů, kdy přistupovali jednotliví zastupitelé k řečnickému pultíku a hlasitým slibuji, podáním ruky starostovi města a podpisem stvrdili svůj mandát. Po složení zastupitelského slibu obhájil ve volbě pozici starosty lídr kandidátky hnutí ANO Jindřich Vařeka, který byl zvolen 24 hlasy.
Jak bych ho zhodnotil? Asi proběhlo tak, jak se možná i dalo očekávat. Bylo tam nějaké vzájemné špičkování. Zřejmě je to věc, které se nevyhneme ani v budoucnu, ale spíš jde o to, aby zastupitelstvo v budoucnu dokázalo rozhodovat jednotně a bavit se o věcech pozitivně a ne dělat si vzájemně truci. Tak tohle, ten optimismus já pořád ještě mám, že toto by se mohlo v tom příštím zastupitelstvu, v tom nadcházejícím volebním období tedy povést. Vy sice nejsem nováčkem v této funkci, ale přesto se vás zeptám, co budou vlastně vaše první kroky teď po znovu zvolení? Tak my už se připravovali, samozřejmě, že jsme se připravovali na tu chvíli, kdy budou noví členové rady místostarostové a starosta znovu zvoleni, takže my víme poměrně jasně, co chceme v tuto chvíli. Spousty materiálů je připravených do rady a rada se bude muset chopit práce a nezávidím těm novým členům, kteří přijdou na tu svoji první radu a budou mít před sebou tu horu těch dokumentů, takže budou se muset tím prokousat. No. Na místo prvního místostarosty byl navržen jediný kandidát, ekonom Martin Buršík z Hnutí ANO, který byl zvolen celkem 16 hlasy. Co budou vaše první kroky jako místostarosty? Pokud jsem dobře poslouchal, tak budete mít na starosti finance. Ano, je to tak. Myslím si, že první kroky určitě povedou směrem ke schválení rozpočtu, ke schválení vlastně těch detailních rozpočtových částek. Zeptám se ještě, budete mít na starosti jenom finance nebo ještě některé oblasti? O tom ještě nevím, co všechno vlastně budu mít na starosti, ale už se to rýsuje. Druhým místostarostou byl zvolen Jan Konvalinka z Hnutí ANO, který je současným ředitelem Centra sociálních a zdravotních služeb města. Ten byl zvolen 15 hlasy. Pro mě to zasedání bylo velmi nové, protože jsem byl vždycky zvyklý na to koukat se na zastupitelstvo z auditoria, teď tedy jako zvolený zastupitel. Byl jsem rád za to, že zastupitelstvo proběhlo v klidu a bylo konstruktivní, takže mé pocity jsou příjemné. No a zeptám se stejně jako vašeho předřečníka, co budou vaše vlastně první kroky? Moje první kroky povedou na radnici. Tak, abych se postupně dále a hlouběji seznamoval s agendou, která mi bude příslušet a zároveň moje další kroky povedou k předání ředitelského místa v Centru sociálních a zdravotních služeb, protože tyto dvě funkce společně vykonávat nelze, takže to budou moje kroky v nejbližší době. Následovala volba neuvolněných radních. Za hnutí ANO byli zvoleni Zora Brožíková a Petr Roter. Společně s ANO v sedmičlenné radě města ještě usedne Svatopluk Chrastina, který však na ustavujícím zasedání chyběl a je jeden ze dvou zastupitelů za ODS. Dále byla do rady zvolena zastupitelka hnutí Příbramáci pro Příbram Renáta Vesecká. Koaliční partner z minulého volebního období, strana TOP 09, se již na vedení města podílet nebude. A co nám k tomu řekl jejich lídr? Máme po ustavujícím zasedání zastupitelstva. Vy jako TOP 09 jste podpořili například nového starostu nebo staronového starostu Jindřicha Vařeků, ale některé členy rady jste nepodpořili. Proč tomu tak bylo? Ano, je to z toho důvodu, že ctíme výsledek voleb. Hnutí ANO vyhrálo a rozhodně má právo nominovat si kandidáta na starostu. A také, když hodnotíme pana starostu Jindřicha Vařeku v kontextu polistopadové éry, tak ho považujeme za dobrého starostu, čili náš hlas si získal. Řada lidí tím možná bude překvapena, protože jsme měli výměnu názorů v novinách, na základě které by se dalo předpokládat, že ho nepodpoříme, ale je třeba rozlišovat náš nesouhlas s avantgardním experimentem, jak ho sám nazval, v souvislosti se skládáním nové koalice, nekoalice a důvěru, kterou si u nás získal za uplynulé 4 roky. Co se týče rady města, tak tu jsme nepodpořili z toho důvodu, že
nechceme hodnotit odbornost či neodbornost jednotlivých nominantů, ale jde nám v principu o to, že nesouhlasíme s rozdělením moci. Hnutí ANO si v sedmičlenné radě uchovává jak pozice starosty obou místostarostů, ale ještě dalších dvou radních, čili pět ze sedmi členů rady, a těm ostatním nechává drobty, a to je v rozporu s tím, co hlásali, že budou respektovat výsledek voleb, nebo také, že chtějí rozdělit vládnutí nad městem napříč celým zastupitelstvem. Nám to spíš připomíná snahu o absolutní ovládnutí všech rozhodovacích pravomocí a z toho důvodu jsme nové vedení města nepodpořili. Zvláště na sociálních sítích se o tom hodně diskutuje a spousta těch diskutujících je mrzí, že TOP 09 nebude ve vedení města. Jakou vy vidíte jako další úlohu vlastně TOP 09 v zastupitelstvu? Tak nás pochopitelně také mrzí, že se nemůžeme podílet na dokončení projektu, které jsme společně s hnutím ANO započali, ač výsledek voleb napovídal tomu, že by to mohlo naše spolupráce pokračovat. Když to převedu do řeči čísel, tak TOP 09 a hnutí ANO by dohromady měla v zastupitelstvu téměř 70% mandátů, což je silný mandát. Nicméně vítěz voleb měl jinou myšlenku, my ji v tuhle chvíli respektujeme a zítřejší dnem přijímáme opoziční roli a budeme dohlížet nad tím, aby hnutí ANO a jejich spolupracovníci pokračovali v cestě, kterou jsme pomáhali uplynulé 4 roky formovat. V opozici budou i dva zastupitelé za Šanci pro Příbram. Jejich lídr nám také zhodnotil toto zastupitelstvo. Děkuji za otázku, asi nic překvapujícího. Ustavující zastupitelstvo proběhlo, řekl bych, ve slavnostní komorní atmosféře. Trošku mě překvapilo, že to bylo komorní až ve smyslu toho, že to bylo skoro ponuré. Ale asi se nečekala žádná překvapení, vítěz voleb je jasný, my jsme včas vítězi pogratulovali, protože jsme demokraté a vnímáme to, že vítěz voleb se ctí. Krátce jsme promluvili o tom, co bychom chtěli z našich programových bodů upřednostnit, něco jsme slíbili našim voličům a uděláme všechno pro to, abychom ten program mohli naplňovat. Pan starosta, nově zvolený pan starosta, mluví o tom, že nebude hledět na politické dresy, na politická trička, takže je docela dobrá naděje, že kdo přijde s něčím smysluplným, takže má velkou naději na to, že ten návrh může být přijat, takže za mě v tomhle směru naprosto pořád. Teď nás čeká pracovní setkání, nebo už vás čeká pracovní setkání zastupitelů v prosinci a tam by se také měly určitě volit už výbory kontrolní a finanční. Budete mít zájem třeba v nich působit? Tak určitě ano. Podle mojich informací 17. prosince opravdu bude první řádné zasedání zastupitelstva města a já považuji za naprosto logické a řekl bych dokonce, že Šance musí být oslovená první, protože pokud bylo od začátku řečeno, že právě Šance je největší opoziční klub, takže my kontrolní a finanční výbor očekáváme, že nám bude nabídnout, jinak to jsou výbory, které jsou ze zákona, takže musí být ustanovený, rádi tu zodpovědnost přijmeme a je to naprosto v pořádku, pokud má fungovat zastupitelská demokracie, tak musí fungovat na bázi kontroly veřejné správy. Tak máme po ustavujícím zasedání, tak ty jsi nový zastupitel, tak jak bys ho zhodnotil? Dobrý večer, já bych na začátek chtěl poděkovat všem občanům, kteří k volbám přišli a obzvláště velké díky těm, kteří podpořili právě nás. Já jsem byl jako občan u minulého ustavujícího zastupitelstva, bylo vidět u občanů jakési nadšení, euforie, lidé tleskali, na jejich tváří byl vidět úsměv u nově zvoleného vedení. Dnes tomu tak nebylo, přišlo mi to takové ponuré, lidé nadšení nebyli, jestli to bylo z toho důvodu, že se opět ustavující zastupitelstvo konalo v retrosále úřadu práce, anebo nově zvoleným vedením. Teď vás čeká už pracovní setkání zastupitelstva, které bude 17. prosince, tam by se měl volit kontrolní a finanční výbor. Budeš mít třeba zájem v něm pracovat? Určitě zájem mít budu. Já jsem doposavad byl členem finančního výboru a byl jsem v komisi pro realizace majetku města. Jestli ta možnost do budoucna bude opět, tak se jí rád ujmu. Tak takhle vypadalo ustavující zastupitelstvo ve městě Příbram.
Velkou zajímavostí toho všeho je, že spolupráce mezi ANO, ODS a Příbramáků pro Příbram, kteří usednou v radě města, je pouze ústní dohodou. Žádná koaliční smlouva nebo programové prohlášení se zatím podepisovat nebudou. Pro TV Funka Martin Poulíček. Příbrami jste mohli při příležitosti oslav 100 let Československa zažít kulturní program evokující atmosféru první republiky pod názvem Zažijte to znovu. Podívejte se společně s námi, jak to vypadalo na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a co všechno jste mohli prožít. Zážitkový program nebo roadshow Zažijte to znovu. My jsme chtěli, aby si lidi oslavu z tého výročí vzniku Československa užili, a protože dneska nemoc čtou, tak chtějí zážitky. A my jsme jim zážitky připravili. Máme tady obecnou školu, v které se skutečně učí, kde je učitel herec Petr Batěk, kde probíhá taková čtvrthodinka zajímavá interaktivní výuky, vtipná i se školníkem, kterého představuji já. Pak tam máme trafiku, kde si nekoupí cigarety, noviny, časopisy, ale je tam virtuální realita, kterou jsme nechali vyrobit, a je to unikátní věc. Je to procházka, 3D procházka místy, kde vznikalo Československa, od Rašínova bytu až po Masarykův vlak. Pak je tam Laurinka, předchůdkyně dnešní školy Auto, kde je nádherný veterán z roku 1905, u kterého se mohou vyfotit, a zase 3D brýle, a díky nim se mohou projet s tou Laurinkou starou Prahou. Spořitelna Česká v Kostce, děti si tam mohou zasoutěžit o zajímavé ceny, ale hlavně všichni se mohou dozvědět hodnotu podobu peněz, tak jak vypadaly, a třeba zajímavost, v roce 1918 stálo máslo jako dnes 50 korun, ale s tím rozdílem, že dělník se vydělal 40 až 80 korun týdně, učitel měl 370 korun měsíčně, a to už byly nějaké peníze. No a pak tam máme úžasnou věc, a to je kavárna s dobovými dobrotami podle receptury, jaké měl rád pan prezident Masaryk. Černá filtrovaná káva, maková bábovka, koláč nebo sušenky. To všechno u nás můžete zažít. Je toho samozřejmě mnohem víc, ale je to něco, co tady ještě nebylo, a od 7. září, kdy s tím jezdíme po republice, nás vidělo už téměř 30 000 lidí. A jak reagují děti třeba, když navštíví tuto školu a vidí, jak to tam fungovalo? Nejenom děti, k nám chodí i dospělí. Děti se velmi smějí, dospělí taky, a chodí k nám třeba ale už i 55 letý lidi, kteří říkají, my jsme chodili do takovéhle školy ještě, my jsme bydleli na vesnici, takže ty školy třeba přetrvaly do 70. let minulého století, a velmi je to baví. Baví je to, že se mohou podívat na to, jak ta hodina vypadala. Oni si někteří myslí, že je to velká legrace, a pak když ten učitel s tou rákoskou přijde a třískne do toho stolu nebo do té lavice, tak se velmi diví, ale to samozřejmě všechno formou legrace. Ovšem z výukový prvky, protože my jsme třeba tu školu připravovali s Národním pedagogickým muzeem Jana Amose Komenského, který nám velmi pomohlo. Ach, synku, synku, kdo malý jsi, tatíček se ptá, oralý jsi, tatíček se ptá, oralý jsi, oral jsem, oral, ale má. Dětem, takže jde mi chlapečku. Ale málo kolečko se mi polámalo, kolečko se mi polámalo. Děkujeme, mějte se krásně. Děkujeme.
děkujeme. A nic si tady nezapomeňte. Byl to velmi autentický zážitek, mně se to moc líbilo. Musím teda říct, že dávám přednost dnešní škole před tou před 100 lety, ale bylo to velmi zajímavé. Jo, tak líbilo se mi to. Krutý. Hrozně moc, bylo to hodně zajímavé. Je to poměrně náročné, protože jedeme od rána do večera, do pozdního večera a v podstatě bez pauzy, pouze krátká pauza na oběd, půlhodinová, ale jinak jedeme non-stop. Takže verbálně a psychicky a fyzicky je to náročné, ovšem je to radost, pokud máme takové žáky, jací chodí do naší obecné školy. Pojďme říct nějakou historku za tu éru, co děláte toho učitele tady. Stalo se něco zajímavého, co vás jakoby nadchlo nebo naopak zarazilo třeba? Těch historek je spousta, některé jsou trošku pikantnější, protože jako učitel musím být ostrý a přísný. Dokonce používám místy i rákosku, která se v té době, v té naší době používala poměrně často, i když v roce 1870 byly rákosky zakázány na školách. Tak stejně rodiče prosili učitele, aby je používali a já se podle toho činím. Ale řekl bych jednu krásnou historku. Jednoho dne, nebo při jedné vyučovací hodině, přišla paní, taková stařenka, kterou jsme posadili do první lavice a ona v jednu chvíli řekla, když jsme psali 28. října 1918 na tabuli, jestli může také něco napsat. A napsala 5.4.1924. A my jsme říkali, co to je za letopočet a ona říkala, to jsem se narodila. Taková stařenka, tak to bylo krásné, protože my jsme vlastně vyučovali někoho, kdo to zažil na vlastní kůži. Na kamenném mostě hoda sebou trhá, zeskočila kvandr. Cinky snad stojím sánko, Rando, ty jsi moje zlátko, Rando, ty jsi tam již porvá, ty mě nevím, tak jsi hotová. Cinky snad stojím sánko, Rando, ty jsi moje zlátko, pájo. Festival Kačeři pořádá další akci, tentokrát jejich nejstarší vnitřní akci, a to Elektrokačery. Do KD Březnice se 17. listopadu sjedou česká technokrálovna DJka Luka, březničtí rodáci David Dav Málek a DJ Vasily a také pražský Biodan. Čekejte opět zajímavý mejdánek, čekejte vizualizace, čekejte světelnou show. Připraven budou tři bary, Red Bull bar, soutěž s Movembrem, stolní fotbálky, logo stěna. Takže ještě jednou, Kačeři, 17. listopad, Elektrokačeři, 4 DJs, předprodej vstupenek, Milín, knihovna, Rožmitál infocentrum, Březnice, Tabák Unuslu, Příbram, kovárna. Vidíme se, Elektrokačeři přicházejí. Nadační fond Šance Onkoláčkům pořádá v sobotu 10. listopadu tohoto roku charitativní předvánoční jarmark. Ten se koná v kulturním domě Příbram v estrádním sále. Pokud tedy máte zájem přispět na podporu onkologicky nebo jinak nemocným dětem, přijďte v sobotu 10. listopadu do estrádního sálu kulturního domu. Chcete zažít druhé Vánoce? Tak se přijďte podívat na náš společný koncert s názvem Zrození, kde budu vystupovat já, muzika Bohemika a úžasný pan Jaroslav Krček. Koncert se uskuteční v divadle v Příbrami 24. listopadu. Moc se na vás těšíme! V letošním roce Příbramská filharmonie slaví 110. výročí od svého založení.
Zároveň také ve Překů smíšený sbor si připomíná 35 let svého trvání a proto jsme se rozhodli uspořádat společný slavnostní koncert. Na co se můžou diváci těšit? Zmíněné soubory spolu koncertovaly již před 10 lety, kdy Filharmonie slavila 100 let. A protože se nám za těchto 10 let podařilo výrazně omladit a rozšířit stav členů, tak můžu všechny pozvat právě na to, aby slyšeli, jak hrají dnes v Filharmonii mladí. Co se týče repertoáru, připravili jsme si logicky především české autory, kteří jsou nejvíce spojováni s národní hudbou, a to je Antonín Dvořák a Bedřich Smetana. No a pojďme říct asi to nejdůležitější, kdy, kde a v kolik hodin se bude koncert konat. Koncert se koná 9. listopadu od 19 hodin v Příbramském divadle Antonína Dvořáka. Rád bych všechny posluchače televize pozval. Představujeme vám prodejnu Fashion Time Street. V Příbrami je od roku 2017 a nachází se v horní části Pražské ulice. Zaměřuje se na širokou klientelu zákazníků s italskými značkami. Jsou zde zajímavé kousky pro mladé, pro dámy i pány. Nově je tady také řada pro ženy plnějších tvarů. V zadní části prodejny je nově otevřen outlet, kde je pro všechny zákazníky dostupná móda do 500 korun. V tomto období obchod nabízí zimní bundy a kabáty různých barev a stylů, dámské značky Aké a pánské Sorbino. Otevřeno je od pondělí do pátku od 9 do 17.30 a v sobotu od 9 do 12 hodin. Celý kolektiv prodejny Fashion Time Street se těší na vaši návštěvu. Kvalitní pralinky a čokoládu vám v Pražské ulici v Příbrami nabízí prodejna pralinek již 10 let. Nedávno se tento obchod přestěhoval do nově adaptovaných prostor v centru Pražské ulice, ve kterých všem v příjemné atmosféře může vedle výtečných pralinek nabídnout i posezení s dobrou kávou. Veškerý prodávaný sortiment je odebírán výhradně od ověřené firmy s dlouholetou tradicí Koruna Pralines, vyrábějící pralinky z nejkvalitnější belgické čokolády. Otevřeno je zde od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin a 30 minut, v sobotu od 9 do 12 hodin. Prodejna pralinek v Pražské ulici se těší na vaši návštěvu. Klientky jsme připravili spoustu akcí. Určitě u nás budou velmi spokojení, najdou spoustu přístrojů a metod, které jsou na postavu. Je to jako kryolipolíza, kryoelektroforéza, ultrazvuková kavitační liposukce, lymfoven. Všechno je to na obnovu lymfatického systému, kde se zaměřujeme na svaly, na posílení svalové hmoty a na hubnutí. Jinak klientky u nás nic neriskují, riskují pouze kila a centimetry. Pak jsme připravili akci na přístroj Beeline, kde je to hubnutí řízený počítačem a tady budou mít první návštěvu zdarma a plus ukázku hodiny, jak to vypadá a jak ten přístroj funguje. Uděláme jim celkovou analýzu a oni uvidí, jak na tom jsou. Klientky nás najdou v Pražské ulici, je to vchod do pasáže Jana v prvním patře a objednávat prosím pouze telefonicky na 721 912 655. Jinak veškeré naše služby najdou na webových stránkách www.prolinebody.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce.
Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment.